Zde máme nový prototyp displeje 7-segmentového s posuvnými registry. Zde je hlavní řídící jednotka, která obsahuje komunikaci RS485 a je zde možné připojit RTC modul. Zde je vlastně blok napájení, řídící mikroprocesor s krystalem a výstupy na sériový registry. Zde už jsou vlastně vidět jednotlivé posuvné registry a nějaké součástky, které zajišťují impedanční přizpůsobení, a zde samotná číslice na plastovém podkladu vytištěné z 3D tiskárny a osazená dionami. Z jednotlivých číslic jsou data posílány do dalších číslic, takže je vlastně teoreticky možné připojit velké množství jednotlivých číslic. Takto dvě číslice vlastně berou ve špičce až 650 nebo něco okolo toho, zhruba 340 mA na jednu číslici.